Zdár, co teď děláš? Klikuju. Proč? Jsi vzal přes leto na cvičení nebo co? No jasně, aby jsme se vrátili silnější než kdy dřív. No aha, no tak když myslíš, tak jo. Vítejte u druhé série herního pořadu CNN Prima Gaming. Dneska si vyzkoušíme virtuální realitu, vyrazíme do Svitav na tradiční League of Legends turnaj a taky si v nové rubrice dáme hádanku. Tak se posaďte, začínáme. Taky vás tenhle život nebaví? Válka, zdražují potraviny, pivo a všude samá nenávist. A to nás ještě čekají třeba prezidentské volby. Co takhle utéct do jiné reality, do virtuální reality? Stačí k tomu jen takovéhle brýle a jste tam. Virtuální realita je tu s námi už od 60. let minulého století. Na významu a popularitě nabývá až v poslední době. Dřívější technologie totiž nebyla úplný zázrak. Postupně se začala měnit až do současné podoby. Dnes se do virtuální reality dostanete pomocí náhlavního setu, kde jsou brýle, displeje a senzory, které snímají pohyb. Samozřejmě nechybí ani ovladače. Díky tomu vstoupíte do světa, který je ještě rozeznatelný od toho skutečného, ale můžete v něm dělat téměř stejné činnosti. Jen tak sedět ve svém obýváku a rozjímat, házet si papírovou vlaštovkou a samozřejmě hrát spoustu her. Mezi nejznámější VR systémy patří HTC Vive nebo Oculus. Headset propojíte s výkonným herním počítačem a můžete vesele pařit. Pak je tu ještě VR-ko od PlayStationu, které funguje na stejnojmenné konzoli. Mezi nejzajímavější kousky patří například i Half-Life Alyx, který nabízí velmi intenzivní zážitek. Můžete prozkoumávat graficky krásný, ale velmi nebezpečný svět, u kterého zažijete i nepříjemné chvilky. A pak je tu Beat Saber, úspěšná videohra, kterou vyvíjí Češi a která už 3 roky po sobě vévodí žebříčku nejprodávanějších VR titulů na PlayStationu. Kromě mnoha ocenění zaujala také zakladatele Facebooku Marka Zuckerberga. A tak v roce 2019 došlo k velkému obchodu. Facebook koupil za 1 miliardu korun vývojářskou firmu Beat Games, která za hrou stojí. Na konci letošního června studio ohlásilo rekordní tržby ve výši 2,3 desetiny miliardy korun a tím usedlo na trůn největšího herního studia v Česku. Virtuální realita není jen o hraní her. Iluze skutečného světa slouží i vojákům k bojovým výcvikům, pilotům k leteckým tréninkům nebo lékařům k simulaci operací. Svým způsobem se ve virtuální realitě mohou zdokonalovat i další profese. Například prodejci ve fast foodech, pracovníci za přepážkou v bance, nebo dokonce hokejisté, kteří tak mohou zlepšovat své schopnosti třeba i doma v obýváku. Kdo ví, jaká nás čeká budoucnost? Je možné, že jednoho dne si nandáme headset na hlavu a pracovat budeme už jen ve virtuálním světě. Hitpoint Legends a Svitavský kotel. To je velká klasika tuzemské League of Legends scény. Turnaj se vrátil po 3leté covidové pauze a my jsme na něj vyrazili také, abychom se přesvědčili o tom, kdo ovládne v finále tradiční české soutěže. Do Svitav dorazili celkem 3 týmy. Obhájci titulu Entropic si díky výkonům v playoff zajistili účast v ligovém finále. O druhou místenku si zahráli týmy Esuba a Dynamo Eklot. Jednoznačným favoritem byli hráči pardubického Dynama, kteří ovládli základní část soutěže. Esuba je však historicky nejúspěšnějším tuzemským League of Legends týmem a ukázala to i na Hitpoint Legends. Hráči modré krve nejdříve porazili Dynamo Eklot 3-1 a ve finále si poradili i s favorizovaným týmem Entropic, který v letošní sezóně opanoval jarní část ligy Hitpoint Masters a v červnu zvítězil i na turnaji Prague Champs v O2 Univerzum. Já si myslím, že nás začátku dost podcenili, získali jsme momentum a myslím si, že jsme prostě měli teďka poslední 14 dní dobrý praktis a takovýhle praktis jsme neměli za celý rok. A podle mě to nás to bude ten hlavní důvod, proč jsme vyhráli, protože nás to prostě žene dál, s klukama si výborně rozumíme a prostě, no, byla to prostě jízda. Hráči Esuby předvedli heroický výkon. Šli na odpočinutého soupeře, na hlavním pódiu Svitavské fabriky ten den strávili přes 12 hodin, ale za mohutné podpory fanoušků si došli pro 13. titul v české League of Legends lize. Moje pocity jsou naprosto úžasný, jako s klukama jsme věděli, že to bude těžký,
a nevzali jsme to. Bylo to hodně náročné, po první sérii už jsme byli hodně unavení, ale ve Fabrice byli úžasní fanoušci a ty nás táhli kupředu a vyhráli jsme to pro ně. V černozeleném táboře Entropik ale zavládl smutek. Tým, který má mezinárodní ambice a vítězství v české soutěži pro něj mělo být formalitou, tvrdě narazil. Šli jsme si pro oboho titulu, myslím si, že Esuba předvedla rozhodně dobrý výkon, je vidět, že nám hodně nesedla stage a tak dál, ale co bych tomu řekl, to jsou vlastně jenom vymluvy, prostě event nám nějakým způsobem nesedl, myslím si, že v tréninku podáváme daleko lepší výkony a nezbývá nic jiného než gratulovat. Entropik vůbec nepomáhá, že ve Svitavách neměl kompletní tým. Stejně jako v červnu na Prague Champs se musel obejít bez tureckého junglera Mustafy Korkmaze alias Ramese. Klub se neúspěšně snaží vyřešit víza, která by mu umožnila vstup do Česka. Tým tak na tyto turnaje jezdí jen ve čtyřech a pátý hráč hraje z domova. V zásadě autority se obávají o to, jestli tady nebude chtít zůstat, jestli se vrátí zpátky, takže přestože dokládáme, že je profesionální hráč, má tady platnou smlouvu, ukazujeme zpáteční letenku a podobně, tak bohužel e-sport ještě možná dneska nemá takový jméno u těch lidí, kteří o tom rozhodují a prostě to naráží na tuhletu zeď rozhodnutí nějakých lidí na konzulátu. Je to samozřejmě o něco horší, než kdyby Rámez byl s náma, prožíval všechno to, co prožívá ten tým, že jo, takhle je to prostě jenom na dálku, že se spolu bavíme přes Discord, komunikační program. Je to těžší rozhodně, kdyby byl s náma, myslím si, že ať už jako tým prostě by se zlepšoval rychleji a tak dále. Turnaj ve Svitavském centru Fabrika je v League of Legends komunitě velmi vyhlášenou a oblíbenou akcí. Kromě fanoušků sem často míří i bývalí profesionální hráči, anebo také ti, kteří momentálně hrají v zahraničních týmech. Svitavy jsou vždycky takový jakoby to sdružení ty komunity a vlastně celoroční ligy, která se tady odehrává. Takže já se tu strašně moc rád vracím, několikrát jsem si tady zahrál už a atmosféra je opravdu skvělá, takže jsem rád, že se sem můžu znovu podívat. Je to takový místo, jak my říkáme, kde to všechno začalo. Takže vracet se sem je hrozně přirozený a vlastně až překvapivě jako jednoduchý, jo? Že se cítím, jak kdybych se vrátil vlastně za babičkou domů, kde máš připravenou bábovku a odcházíš s 200, že jo? Je to takový jistý, ne, pak dělám si z toho trochu srandu, ale je to podobný pocit. Dělali jsme přednedávnem O2 Univerzum, byla velká změna, byla to velká show, velká hala, jiná atmosféra, jiný lidi a tak dále, a tady když se vrátíme, tak víme, co čekat. Tuzemská League of Legends scéna tak má staronového vládce. Esuba si za triumf odnesla přes 100 000 korun a její hráč David Jakubec alias Jejky se stal prvním hráčem, který v české League of Legends lize slaví 10. titul. Těchto 5 písmenek nedává vůbec smysl, ale víte, co znamenají? Milovníci legendárního Dooma už vědí. Cheat na nesmrtelnost. Když jste v této střílečce naťukali kód IDDQD, aktivoval se takzvaný God Mode a vaše postava se stala nepřemožitelnou. A proč zrovna těchto 5 písmen? Podle všeho se jedná o vtípek mezi vývojáři studia ID Software, které Dooma vytvořilo. Celé znění je ID Delta Quit Delta, což je název fiktivního bratrstva, kam mohou vstoupit pouze vysokoškoláci, kteří nedokončili školu. Celé to tedy má být narážka na spoluzakladatele ID Software a jednoho z nejznámějších herních vývojářů Johna Carmacka. Ten totiž po 2 semestrech opustil univerzitu. V dnešním typu na hru se vrátíme k absolutní srdcovce českých hráčů. Je to přesně 20 let, co vyšla legendární Mafie. Tahle hra bez nadsázky formovala mnoho českých hráčů a také tuzemský herní biznis. Příběh mafiána Tommyho Angela a jeho dalších parťáků rodiny Dona Salieriho není potřeba připomínat. Odehrává se ve 30. letech 20. století ve fiktivním městě Lost Heaven. Hra se proslavila skvělým českým dabingem, kde zazářili například Marek Vašut jako Tommy nebo Petr Rychlý jako Paulie. U hráčů zabodoval i povedený příběh a na svou dobu detailně propracované a žijící město. Mafia se oficiálně světu ukázala na veletrhu E3 v roce 2000. Zajímavostí je, že světová herní média ze hry úplně nejásala. Například slavný web Eurogamer dal hře v recenzi známku 4 z 10, protože se mu nepozdávala grafika a ani obtížnost některých misí, které je třeba hrát znovu a znovu, ho příliš neokouzlila. Mafia je dnes kultovní hrou. Její 20-leté výročí slaví i studio 2K, kterému celá herní značka patří. Tvůrci si proto pro hráče připravili perfektní akci. Od 1. do 5. září je možné si hru zdarma uložit do své knihovny na platformě Steam a znovu prožít Tommyho mafiánský příběh.